vlasy jsou namáhané fénováním a česáním. Inovace v regeneraci od Schwarzkopf. Nový Gliscur Oil Nutritive. Nyní se 7 vyživujícími oleji pro regeneraci. Regeneruje hloubkové poškození a omezuje třepení už za 1 týden. Takže buď a nebo. Nový Gliscur Oil Nutritive. Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Nově také Gliscur zázračné sérum ve spreji. Lehké jako sprej, intenzivní jako sérum. Pro hloubkovou regeneraci vlasů. Lesklé a poddajné jako nikdy předtím. Od Gliscur.